pomohli vládě a urychlili islamizaci České republiky. Ti, co s tím nesouhlasí, ať okamžitě vypadnou. Pro lidi, kteří úplně neví, 7. republika je uskupení intelektuálů, podnikatelů a lidí se zdravím. U nás na Moravě říkáte i tady to říkáte selským rozumem. Cílem 7. republiky není tisíce často neviditelných, nic nedělajících lidí, členů, ale desítky či stovky lidí, kteří pomáhají, vymýšlí, navrhují, angažují se a tak dále. Jako segregaci uchudnice zhoršily situaci prostě lidí v Čechách. To, co je, jako si myslím, jeden takový podstatný znak, oni šli do toho v té chvíli prostě ze zoufalství. Válečník jde do války nebo do boje, když ví, že je dobrá situace, připravuje si to, vybírá si bojiště. Když je to jenom akt zoufalství, tak to ukazuje, že to je amatér a že nejspíš neuspěje. My těma 2 lety jsme taky do toho šli ne proto, že bychom odhalili správnou situaci, ale že jsme prostě věděli, že je poslední možnost zastavit, zavřít hranice, zabránit tady vzniku islámské komunity. Jo, bylo to stejné akt zoufalství. Byli jsme stejně v tomhle působení amatérský. A je dobrý si to uvědomovat. A já to říkám proto, že my jsme teď ve stavu, a ať už jsme ve kterékoliv organizaci, ať jsme jmenujeme 7. republika nebo jinak, my si nemůžeme dovolit další neúspěch. Nemůžeme si dovolit další debakl, ten byl poslední. Jo? Prostě už tak, tou sadou nevýher jsme to nezlepšili v téhle zemi. A pokud by teď přišla další výrazná nevýhra, tak víte, jak už teď je ta druhá strana triumfalistická, bylo by to horší. První věc, která už tady zazněla, zní napříč mnoha subjekty a hlavně lidmi je boj v podstatě s Evropskou unii. Pak je tu boj za naši nějakou vojenskou suverenitu a obrany schopnost, aby jsme se byli schopni bránit, ne snad jako asi nás nečeká napadení regulární armádou, ale aby jsme prostě byli schopni střežit své území. A asi nejtěžší boj bude ten každodenní a ekonomický a ideový. Ideový je jasný, mluvili jste tady o úřadech, ještě horší situace je s mládeží a ve školství. Tam vidím, že jsme těch věcí prostě spoustu zanedbali a že bohužel většina mládeže je prostě zmasírovaná ze škol a že prostě vlastenecký spolky, tábory a tak dále prostě neodvedli svoji práci a možná jsme v tom málo podpořili nebo jsme my na tom málo pracovali. Dneska spousta mladých lidí se vám zeptá, co to vlastně vlastenec je, a když už to nějak nedefinujete, tak se vás hlavně zeptá, proč já bych měl být vlastenec. Vůbec jako nevidí důvod, proč by měl být spojený nějak se svým národem nebo se svojí vlastí, ať už to bude územně nebo národnostně, občansky, jak chcete. To podstatné je, v jaké jsme situaci. Myslím teď, řekněme, antiislámské vlastenecké. Padlo to tady, já bych se vrátil ještě k jednomu poučení. Všichni jsme totiž, a já viděli, kam vede. Za prvé, přílišná důvěra v profesionály, kteří to udělají za nás, že jo? No. A za druhé, prosím vás pěkně, příliš rychlá očekávání. Ono v tom předloňském už roce všechno vypadalo tak obrovsky nastartovaně, že prostě bylo velmi snadné podlehnout iluzi, že prostě všechno půjde jako na drátkách. A kdo mě trošku sledoval, tak ví, že jsem sice třeba jako kůň, ale zkrátka dobře věci vypadaly jako na drátkách. Co byla chyba? Co byla největší chyba? Podcenili jsme, ne podcenili, ale asi záměrně nečinili pomalou, jednoduchou, každodenní práci s lidmi. Takové to získávání lidí, přemlouvání lidí a pak ti lidi chybí, a to je to, o čem tady mluvil Petr. Chybí ti profesionálové, chybí ti lidi, kteří něco umějí, protože to se přece udělá, že jo. To jsme... A taky to bylo o tom, že nám furt říkali, to nemůžeš, to to se udělá, to někdo zařídí a nakonec to vypadá tak, že druhá věc, kterou jsme samozřejmě podcenili, nebo kterou jsem zakusil, je ta strašně velká očekávání vedou ke strašně velkým zklamáním. Prostě jakmile se věci zavřely, tak se hroutilo najednou úplně všechno. Jo? Ti lidi, kteří byli nasedlí v tom rozjetém vagóně, tak prostě nebyli ochotní v jednu chvíli zapnout zuby, vystoupit a třeba ten vagón tlačit. To jsme všichni zažili taky, zejména v době zářijové kampaně. Jednak protože je jednoduchý, zapamatovatelný, je dobrý pro PR,
protože je tam ta 7 jako šťastné číslo, ale hlavně protože představuje i návaznost na moderní historický stát jako Českou republiku, jako Československo a další země. Máme se z toho názvu jako inspirovat první republikou a zároveň se vyvarovat všech chyb, které potom nastaly. Nyní k samotné vizi. Abych to příliš dopodrobně nerozebíral, rozhodl jsem se vybrat jenom 3 takové nejradikálnější body, v čem by se měla nová 7. republika lišit od současné oligarchické a multikulturní republiky. První, První asi nejradikálnější bude změnit pohled a mentalitu lidí v tom smyslu, že člověk si musí uvědomit, aby byl občanem, tak má nejenom práva, ale i povinnosti. Dnes žijeme v době, kdy lidé mají neustále jenom lidská práva, lidské svobody, ale na povinnosti vůči společnosti a vůči národu se úplně zapomíná. Vůči sobě sami, dobře. To musí být zakotveno i v ústavě nové 7. republiky. No právě ten průser, ten je Evropská unie, která prostě se snaží všechno zglajšaltovat a všechno prostě sjednotit. Síla Evropy byla v rozmanitosti, vždycky. Proč Evropa se stala centrem největšího pokroku v dějinách lidstva? Protože jsme tady měli jednotnou, sice jednotný kulturní základ, ale každý ten stát mohl jít vlastní cestou a díky tomu ta Evropa pokračovala, protože ty, kteří šli špatnou cestou, tak ty prostě zkrachovali, to ostatní utekli. A takže prostě došlo ke změně vlády a oni se prostě vydali tou cestou, která vedla k pokroku. Ta průmyslová revoluce byla založena na rozmanitosti, a ne na sjednocení. Tak.